V rámci Mezinárodního hudebního festivalu jsme připravili jeden koncert pro děti. Je to v podstatě taková tradice. V loňském roce jsme přivezli dětem divadlo zpěv byla Hurvínka, dnes je to hudební pohádka. A průvodcem celého toho představení a také vypravěčem je český herec Miroslav Táborský. Dobrý den, jsme rádi, že jste přijel společně s komorním orchestrem Berg a dirigentem Petrem Bráblem do České Lípy. Moje první otázka při dětském koncertě je na snadě. Jak se vám pracuje s dětským publikem? No tak dobře, já sám mám dvě děti, takže nějakou zkušenost mám rodičovskou. Mám i jedno představení pro děti s vlastní ženou, protože ona je loutkoherečka, tak jsme to dali tak trošku dohromady a hrajem takovou jednu pohádečku. Takže pro mě to není neobvyklý vystupovat před dětským publikem a spolupracovat s ním. No a navíc tahle ta zkušenost je krásná, ta pohádka Peťa a vlk Sergeje Prokofjeva je krásná hudba, je určená dětem, ale taky těm odrostlejším a na různých světových koncertech ji doprovázeli jako vypravěči takové osobnosti jako třeba Peter Ustinov nebo zpěvák Sting a podobně, čili u nás to třeba nahrál nádherně na desku Karel Heger. Čili řadit se do takovéto společnosti je pro mě veskrze příjemné a je to pro mě takový velký osvěžení. A co vlastně ve vašem, ať už profesním životě, nebo soukromém, znamená hudba? Tak moc. Samozřejmě hudba mě provází na každém kroku. Jednak ji poslouchám jako asi každý v autě doma. Ale v divadle ji využíváme velmi často a hodně, protože já spolupracuju už to bude asi 16 nebo 17 let s režisérkou Hanou Burešovou a ta ve svých představeních využívá hudbu ve veliký míře. Někdy to až vyčítají, ale ta pracuje s hudbou skoro jako film, že on pořád něco někde zní. A dost často právě s klasikou, s vážnou muzikou. Máme dokonce představení Prečetova Maškaráda, tam je namixovaných 23 oper. Vím z představení z divadel v Dlouhé, jeho jste dlouholetým členem, to už nechám na vás, abyste řekl, jak dlouho s tímto divadlem spolupracujete. Tak dlouho, jak dlouhá existuje. To je 13. sezónu. Tak to je úctyhodná řádka let, ale vím, že jsem tam chodil ještě za dob studií na vysoké škole a vím, že herci také musí často, nevím, jak rádi hrát na hudební nástroje. A ty nástroje jsou různorodé. Jak se s tím musíte popasovat? Zajímalo by mě, vždycky jsem si říkal, když jsem seděl v hledišti, jaké to pro toho herce musí být, tak ten text je takovou jakoby samozřejmostí asi, že jo, přece jenom je to vaše práce a ten nástroj je asi nadstavba. Jste třeba někdy nervózní z toho, že musíte hrát ještě na nástroj k tomu mluvenému slovu? Tak já se tomu poměrně úspěšně vyhýbám. Já jsem hrál na hudební nástroje, sice na kytaru v představení Škola základ života kdysi. A od té doby se tomu vyhýbám, protože my jsme soubor, který je složen z takových dvou skupin. Jedna prošla jinou zkušeností, takovou činoherní, Švandovo divadlo na Smíchově, tehdy Labyrint teda. A druhá parta, to je vlastně, nebo druhá polovina souboru, to je vlastně kompletní ročník alternativního a loutkového divadla, který zůstal pohromadě po škole, založili tehdy Davidský divadlo a po několika letech, který se zúčastnili spolu s námi konkurzu a šli jsme do té Dlouhé. No a to jsou tím, že alternativní a loutkový, tak oni mají rádi takový ty syntetický žánry. Tam jsou jak loutky, tak živá muzika. Většina z nich opravdu hrála už v té době dobře na hudební nástroj. Za tu dobu, co jsme v Dlouhý, mnohý nástroje třeba dostudovali, vylepšovali se. My v těch představeních používáme, třeba tam máme jednoho technika, který hraje v rockový kapele, takže hraje velmi dobře na kytaru. Nebo máme vyloženě profesionálního bubeníka, nebo korepetitora, který nám zůstal po předchozím souboru. Takže to je taková kombinace téměř profesionálních muzikantů s těmahle hercema. A ty herce to jakoby štengrovalo a táhlo nahoru, že se celý ty roky zlepšujou a zlepšujou. A musím říct, že teda dneska hrajou některé věci mým moc hezky. To mě fakt jako baví. Takže
Ale já se tomu vyhýbám. Já moc dobře nehraju a vyhýbám se i zpěvu. Já slyším, že zpívám falešně, ale neumím to někdy napravit. Moje poslední otázka směřuje čistě k vašemu soukromí. Tam se na to každého z hostů, nemusíte se bát, jsme v České Lípě na festivalu Lípa muzika. Máte vy tedy nějaký vztah ať už k tomuto městu nebo k Libereckému kraji? No, k Libereckému kraji mám velký vztah. K tomuto městu takový, že jsem tu několikrát hrál a dobře se mi to hrálo. A k Libereckému kraji mám takový vztah, že mám na Liberecku příbuzenstvo z maminčiny strany. A rád tam jezdím, protože ještě ta jeho okolí mě dost baví. A moje žena má velký vztah k Liberci, ta tam jezdila na prázdniny babičce. A letos jsem dokonce svůj vztah k Liberecku posílil, protože jsem byl v Lázních Kundratice na natáčení. A setkalo se to s tím, že jsem si utrhl na začátku prázdniny přední křížový vaz v Kolemi a oni mě tam celou dobu natáčení dávali dohromady. Tak tedy děti se blíží. Já děkuji za rozhovor. Na festivalu Lípa muzika vystoupil také český herec Miroslav Táborský. Jak se daří? Díky. Děkuji.